The following program contains scenes which some viewers may find disturbing. Je deštivý zimní den. Muž opouští teplo svého domova a vydává se do lesa, aby pozbíral pár borovicových větviček. Blíží se totiž sváteční událost – Vánoce uprostřed léta. Jeho nález bude stát v centru pozornosti místních obyvatel a policie po mnoho následujících měsíců. Bylo na nás, abychom vraha našli a vrátili do města pořádek. Když přicházela k toaletám, všimla si muže vycházejícího směrem od toalet. Něco zde nebylo v pořádku, neexistuje žádný důvod, proč by tato žena chtěla zmizet. Nechtěli jsme, aby se lidé domnívali, že se kolem volně pohybuje sériový vrah. Ať už byla vražda spáchána z jakéhokoliv důvodu, bylo jasné, že se to vrahovi začalo líbit. Nalezené útržky kůže byly podstatným vodítkem pro vyšetřující. Mě můžeš obelhat, ale Boha nikdy. Jsi zodpovědný za smrt některé z těchto žen? Zone Reality uvádí forenzní vyšetřovatelé. Když bylo v tomto parku jednoho deštivého dne nalezeno mrtvé tělo mladé dívky, byla pravděpodobnost odhalení jejího vraha pouze velmi malá. Policie musela využít veškeré své nejlepší vyšetřující a forenzní znalosti, aby případ vyřešila. Případ, ze kterého ještě dnes běhá mráz po zádech. Okolo 8 hodiny večer jsme přijali na policejní stanici telefonát. Byla to děsivá noc. Hustě pršelo a foukal silný vítr. Z toho jsme měli největší obavy. Při takovýchto vnějších podmínkách hrozí, že budou zničeny důležité důkazy. Biologické důkazy, po kterých bychom měli pátrat, jako je krev nebo jiná tělesná tekutina, se v těchto podmínkách nachází jen velmi obtížně. Útočník si pro svůj čin nemohl vybrat ideálnější večer, způsobil nám tím velké problémy. V podstatě jsme nebyli schopni získat téměř žádné důkazy na místě činu. Zavražděnou byla mladá žena. Ležela obličejem nahoru. Na těle měla položeno několik malých větviček. Nevím, proč je tam položil. Rozhodně se nemohlo jednat o zamaskování mrtvého těla. Co se týká sexuálního útoku, kalhoty a celá spodní část těla zůstala nedotčena, avšak horní část byla odhalená. Na krku byla výrazná a masivní poranění, která byla očividnou příčinou dívčina úmrtí. Při ohledání mrtvého těla bylo nalezeno spousta pohmožděnin a odřenin na rukách, což by mohlo svědčit o tom, že se dívka bránila. Nic však nenasvědčovalo tomu, že se její ruce dostaly do kontaktu s nožem nebo jiným ostrým předmětem. Tento fakt by mohl znamenat, že oběť ztratila vědomí ještě předtím, než byla napadena nožem. Dalším důležitým vodítkem se stala drobná krevní sraženina. Okolo očí a na oční sítnici pod očním víčkem byly drobné výrony krve, takzvané petechiální výrony, které se vyskytují v případě uškrcení. Podle několika drobnějších poranění lze soudit, že mrtvé tělo bylo přemístěno, pravděpodobně bylo taženo po zemi. Vražedná metoda byla odhalena, avšak zranění, objevená na hrudníku zavražděné, znamenala další komplikace. Na měkké tkáni nebyly objeveny žádné pohmožděniny nebo stopy pokrvácení, což by znamenalo, že ke zranění došlo až po smrti. Nejvíce ve mně i v celém našem týmu vyvolával obavy kříž na hrudníku. Mělo to co dělat se satanismem? Jednalo se o hedonisticky orientovaného vraha? A proč to udělal? Byl to on nebo ona? Detektivům bylo ohlášeno zmizení 18leté dívky. Tým pokračoval v prohledávání místa činu. Následující ráno se počasí zlepšilo, přestalo pršet. Podmínky byly pro pátrání na místě činu mnohem příhodnější. Nedaleko od nalezeného těla ležela modrá sportovní taška plná školních učebnic. Mnohé z těchto učebnic byly podepsány jménem Elizabeth Stevensová.
Tělo Elizabeth Stevensové bylo nalezeno v sobotu večer v rezervaci Lloyd Recreation, méně než půl kilometru u jejího domova. Původem pocházela z Hobartu. Na škole Frank Stave si dokončovala VCI a žila u svého strýce Lenga Warrena. Nemohli jsme uvěřit, že se to stalo právě jí, stále jsme čekali, že přijde domů. Detektivové mají v současnosti pouze pár stop. Motiv této brutální vraždy dosud nebyl zjištěn. Vyšetřující pečlivě shromažďují veškeré informace o každém kroku Elizabeth Stevensové. Zjištění, jaké byly veškeré její aktivity toho dne, bylo pro nás prvořadé. Víme, že zanechala vzkaz pro svého strýce a tetu o svém odchodu do knihovny Tafe College. Čas svého návratu určila na 8 hodinu večer, takže jsme věděli, že odjela do Frankenstonu CBD. Zjistili jsme, že Elizabeth volala své sestře, kterou se chystala navštívit následující den. Stále platí, že jdeme zítra nakupovat? Víme, že bylo telefonováno ze CBD z města Frankston. Policie se v tento moment obrací na veřejnost. V jednom domě nachází víc, než očekávala. V domě jsme nalezli důležitou krevní stopu, byli jsme přesvědčeni, že máme vyhráno. Tělo 18leté Elizabeth Stevensové bylo nalezeno v parku nedaleko jejího domova. O motivu této brutální vraždy se vědělo pouze velmi málo. Policie se snažila zjistit, kam vedly její poslední kroky, a proto se obrátila na veřejnost. Důležitou součástí každého našeho vyšetřování je těsná spolupráce s veřejností. Nás je jenom pár lidí, kolem je mnohem více. Policie doufá, že figurína ve stejném oblečení, jaké měla Elizabeth Stevensová v den svého zmizení, pomůže některým lidem vzpomenout si, jestli mladistvou v pátek večer blízko Frankston Tafe nezahlédli. Vydali se letáky a podél silnic byly rozmístěny figuríny ve stejném oblečení. Tím jsme chtěli přilákat určité svědky, kteří nám měli pomoci zjistit, kde se Elizabeth ten den pohybovala. Jedním z míst byla restaurace Take Away v centru města Frankston. Dále byla spatřena v Tafe College okolo 7 hodiny večer. Naším úkolem bylo zjistit, jakým způsobem se dostala na místo, kde byla nalezena. Dalo by se předpokládat, že odjela autobusem. Předtím se zastavila v kafé baru. Mohl ji odtud někdo pronásledovat? Jel s ní autobusem? Zatímco na stanici přicházely stále nové telefonáty, Charlie Bezina se svým týmem obcházel dům po domu v dané čtvrti, až narazili na dům, kde se zdálo, že mají vyhráno. Vešli jsme do jednoho domu, zaklepali na dveře, avšak majitel nám zabouchl dveře před očima. To vzbudilo naše podezření a násilím jsme vešli dovnitř. Všude bylo plno krve, proto jsme dům označili za místo činu a zahájili šetření. Zjistili jsme, že tento muž má tendence k sebepoškozování, avšak stálo nás to několik hodin práce, než jsme ho vyřadili z podezření. Škoda, mohli jsme ten čas pochopitelně využít jiným způsobem. Detektivové museli začít odznova. Byl to pád z nejvyššího vrcholu zpátky na dno. Potom jsme se dozvěděli znepokojující novinu o ženě, která zmizela v okolí Frankstonu. Více než 100 záchranářů SIS se připojilo k policejnímu pátrání po stopách Deborah Enframové. Je to pro nás naprosto zničující. Má syna, kterému je 12 dnů. Nedokážeme se s tím vyrovnat. Podle veškerých zpráv byla Debbie milující a pečující matka, radující se ze svého novorozeného dítěte. Miluje své dítě a miluje mě. Od jeho narození jsme si žili jako v pohádce. Život nemohl být krásnější do této chvíle. Byly zde určité obavy, vzhledem k tomu, že měla krátce po porodu, mohla u ní začít postnatální deprese. Bylo to však velmi nepravděpodobné. V den svého zmizení pozvala na večeři svého kamaráda. Debbie zjistila, že jí došlo mléko, proto řekla, že zajde nějaké koupit do místního obchodu. Své dítě nechala na starost rodinnému příteli a odjela pro mléko. Od té doby již nebyla spatřená. Myslím, že se jí stalo něco moc špatného. Muselo se něco stát. Neexistuje žádný důvod, proč by tato žena chtěla zmizet. Zmizení Debbie Framové nevěstilo nic dobrého. Stejný večer o vlakovou stanici dále a o méně než 2 hodiny dříve byla přepadena další žena. Když přicházela k toaletám, všimla si muže, který vycházel od toalet. Nevěnovala mu příliš pozornost. Krátce na to ji někdo popadl zezadu, začal jí vyhrožovat. Ukázal jí, že má u sebe střelnou zbraň, kterou jí mířil na hlavu.
Zneužíval své síly. Rosa nabízela muži svůj drahý prsten, ale on se ho nevzal. Nakonec se jí podařilo utéct, běžela k silnici a on ji pronásledoval. Naštěstí ji zastavilo auto. Rose Toftové se podařilo utéct a nyní se již nachází v bezpečí svého domova. Ve stejném čase policie stále pátrá po 22leté Debbie. Já a ještě jeden můj kolega jsme se rozhodli, že si prohlédneme místní mléčné bary, protože Debbie, jak jsme věděli, odjela pro mléko. Když jsme se vraceli na stanici, uviděli jsme vůz, stříbrný vůz, který odpovídal popisu vozu Debbie Frameové. Stál na Madden Street před Christian Life Centrem. Na kapotě byla prohlubeň ve tvaru V, což mohlo svědčit, že zde mohlo dojít k násilnému činu. Policie žádá o pomoc veškeré svědky, kteří by mohli poskytnout jakékoliv informace týkající se nehody stříbrného pulsaru Debbie Frameové, nalezeného včera večer. Podle zjištěných informací nebyla na voze žádná poškození, když s ním ve čtvrtek večer odjížděla. Auto jsme zkoumali a fotili. Zatahovalo se, proto bylo nezbytné, abychom vůz co nejrychleji odvezli. Odvezli jsme ho do forenzní laboratoře, kde mělo dojít k podrobnějšímu prozkoumání. Poškození se táhlo od kapoty přes rošt až po poznávací značku. Vypadalo to, že vůz narazil do rovně stojícího objektu, například do silniční značky anebo do plotu, prostě zkrátka do něčeho vyššího. Na poznávací značce byly nalezeny drobné oranžové skvrny, proto byla odmontována a odeslána k bližšímu prozkoumání, které mělo odhalit, do čeho Debbie narazila, případně kde se nachází. Substanci jsem zkoumal pomocí velmi silného mikroskopu. Analyzoval jsem její elementární složení. Nejednalo se o žádnou barvu, umělou hmotu nebo dřevo. Spíše připomínala půdu, kamení nebo dokonce cihly. Nevěděli jsme, co s tím. In the living world, there are things beyond reason. It was a feeling more than anything for me. Strange energies sort of surrounding us. I felt someone tap me on my side, and I realized I was home alone. But how do you reason with things that aren't living? No, I've just seen a gentleman walk straight through. There was a cover-up, and it's perfect. The Lord is my shepherd, I shall not want. She's panicking. Guiding spirits into the light. Rescue mediums. Tonight on CBS Reality. A vague memory. He was in the window. He was just standing there. It was the last time I ever seen him, 30 years ago. A shadow in your past. Cheryl was the oldest of the sisters. She left first. A void that can't be filled. I do want to meet him just to see if he is proud. How can we feel complete when a part of us is lost? Moving stories of families reunited, missing pieces. Tonight on CBS Reality. Bylo víc než pravděpodobné, že vůz Debbie Frameové narazil do cihlové zdi. Stalo se to v čase, kdy jela pro mléko, nebo později. V autě nebylo nalezeno žádné mléko, žádné potraviny, dokonce ani peněženka. Nalezena však byla další zlověstná stopa. Když jsem ten vůz zkoumal, všiml jsem si, že sedadlo řidiče bylo sklopené a posunuté úplně dozadu. Vypadalo to, že auto do Madden Street řídil někdo mnohem větší, než byla Debbie. Na sedadle spolujezdce jsem objevil něco připomínající krev na stonku trávy. Na sedadle řidiče byla také nalezena krev. Krev patřila Debbie Frameové. Kdo byl ten člověk, který řídil auto do Madden Street? Byla tato mladá matka ztracená nebo zavražděná? Policie právě přijíždí do Carrum Downs, kde byla před chvílí nalezena mrtvá žena. Tělo bylo objeveno na pastvině mezi Vetch Road a Thompson Road. Taylor Road je zarostlá cesta, po jejich stranách se nachází pastviny. Tělo bylo nalezeno mezi stromy a drátěným plotem obíhajícím pastvinu. Předpokládalo se, že se jedná o tělo Debbie Frameové, která zmizela o 2-3 dny dříve a jejíž auto bylo nalezeno v Bern Street ve městě Frankston.
Obyvatelé předměstí Seafordu a Frankstonu jsou vyděšeni. Během posledních týdnů zde došlo již ke 2 vražedným útokům. Tělo Deborah Ann Frameové bylo nalezeno poblíž farmářské cesty v Carrum Downs, 10 kilometrů od jejího domova v Seafordu. Bohužel na místě činu nebyly nalezeny žádné stopy, které by odhalovaly, kdo byl tento neznámý útočník. V této fázi jsme byli docela bezradní. Ačkoliv stopy odhalující útočníka na místě činu chyběly, byly nalezeny jiné důkazy, které by vraha mohly spojovat s vraždou Elizabeth Stevensové, nalezené o měsíc dříve. Její tělo bylo pokryto větvičkami. Ačkoliv jsem zavražděnou Elizabeth Stevensovou na vlastní oči neviděl, věděl jsem, že byla také pokryta zelení. Kousek od místa, kde byla Debbie ukryta, bylo nalezeno velké množství krve. Na základě toho jsem pochopil, že byla zavražděna a poté schována mezi keře. Šaty měla vytažené nahoru. Spodní prádlo zůstalo nedotčené, stejně jako u Elizabeth Stevensové. Symptomy zavraždění byly velmi podobné. Zemřela v důsledku mnohonásobných bodných ran nejen v oblasti krku, ale v celé oblasti horní poloviny těla. Pravděpodobně se jednalo o afektivní útok. Když byla Debbie Frameová nalezena a došlo k ohledání mrtvého těla, mohli jsme srovnávat posmrtná zranění oběti s prvním případem. Všimli jsme si, že i zde došlo ke škrcení bodání a i na jejím těle byla nalezena posmrtná zranění. Takže na základě těchto četných ukazatelů jsme mohli předpokládat, že se jedná o stejného vraha, avšak nechtěli jsme, aby si lidé mysleli, že kolem volně pobíhá sériový vrah. Avšak policie si musela poradit s dalším problémem. Během posledních 3 let byly v dané oblasti zavražděny ještě jiné 2 mladé ženy. Tělo 25leté Michelle Brownové bylo nalezeno v březnu minulého roku. Sarah McDiarmidová byla unesena z vlakové stanice v Kananulku v roce 1990. Její tělo nebylo nikdy nalezeno. Bylo nevyhnutelné přiznat, že se jedná o sériového vraha. Zde je jedno z míst, kde si sériový vrah vybírá své oběti. Místo plné mladých žen a svobodných matek. Kdysi jsme se tady cítili bezpečně, avšak to už je minulost. Manžel mě nepustí po setmění ven, pokud si sebou nevezmu alespoň psa. Předměstí už není příliš bezpečné, musím všude chodit s manželem, necítím se bezpečně. Přátelé bydlí naproti v ulici, ale já za nimi nemůžu jít, mám strach. Rád chodím večer do klubu, ale už tam nechodí skoro žádné svobodné dívky, je to pro ně nebezpečné být v noci venku. Policie se ze všech sil snaží nalézt útočníka, který by mohl být sériovým vrahem. Většina obyvatel Frankstonu byla naprosto zděšená, báli se v noci chodit ven. Všichni jsme očekávali další vraždu. Ať už byl vrah kdokoliv, bylo jisté, že se mu to začalo líbit. Nejdůležitější bylo dopadnout vraha. Články jsem rozvěsil po všech karavanových oblastech, stejně jako fotky Elizabeth a Debbie, informace o vozu, ve kterém jela, zkrátka cokoliv by nás k vrahovi mohlo dovést. Volala nám spousta lidí na základě policejní propagace skrze média. Našel se také jeden svědek, který viděl vysokého muže, jak přichází k vozu zaparkovanému v Madden Street a něco si z něho bere. Jiný tvrdil, že viděl Debbie, jak sedí ve voze s nějakým mužem. Auto divoce projíždělo ulicemi města Frankston a pravděpodobně došlo i k pokusu o rozsvícení dálkových světel, což byla první stopa, která naznačovala, že by Debbie Frameová mohla být unesena. Byli jsme přesvědčeni, že útočník řídil zpátky do Madden Street. Napadlo nás, že by někde v blízkém okolí mohl bydlet, abychom potenciálního útočníka či podezřelého našli co nejdříve. Požádali jsme o pomoc kriminálního profilovače. A ten nás navedl na další stopy a dalším směrem. Byl jsem požádán, abych si obě zavražděné prohlédl a pokusil se nalézt pojítko mezi oběma případy, které by vedlo k jedné konkrétní osobě, tedy člověku, který tyto vraždy spáchal. Typický sériový vrah začíná vraždit mezi 18. a 24. rokem. Tito lidé mají velmi bohatou fantazii. Je pro ně potěšení, když si mohou vybírat svou oběť. Představují si, jak by měla vypadat, jakým způsobem ji zabijí a jak se budou během vraždy cítit. Člověk, který stráví téměř každou minutu svého života ve své fantazii, má problém vykonávat jakoukoliv smysluplnou práci.
Měl jsem k dispozici spoustu informací a dostatek důkazů o tom, že vrah byl místní obyvatel. Člověk většinou nespáchá trestný čin v místě, které nezná, protože by se tím mohl prozradit. Takže pravděpodobně své okolí dobře znal. Nepřitahoval žádnou pozornost a to pro něj bylo ale naprosto ideální. Na základě těchto informací vypracovala policie dotazník a zaměřila se na část města Frankston, ve kterém by mohl útočník bydlet. Avšak během domovních prohlídek náhle mizí další mladá dívka. Během necelých 8 týdnů jsou zavražděny 2 mladé ženy, obě stejným a velmi brutálním způsobem. Téměř nikdo nepochybuje, že se jedná o dílo sériového vraha. Policie se nemá příliš o co opřít. Místní obyvatelé jsou výrazně varováni, zejména před vycházením ven v noci. Je hlášeno další zmizení. Tentokrát 17leté studentky Natálie Russellové. Většinou jezdila Natálie do školy na kole, ale ten den pršelo, proto jsem jí řekla, že ji odvezu autem. Vysadila jsem ji před školou. Vždy jsem jí říkala, Natálie, zavolej mi, až budeš chtít odvést domů, ale ona nevolala. Předpokládala jsem, že odjela do Frankstonu jako obvykle, ale když autobus o 6:45 přijel, Natálie v něm nebyla. Začala jsem mít o ní strach. Další autobus pak přijel chvilku po 7, ale v něm také nebyla. Tak jsem řekla Brianovi, něco se děje. Když jsem přijel a mluvil jsem s panem a paní Russellovými, vzpomínám si, že paní Russellová byla velmi nervózní, lomila rukama. Předpokládala, že se stalo něco hrozného. Taky jsem si to stejně jako ostatní během noci začal pomalu, ale jistě myslet. Měli jsme fotografii zmizelé dívky. Věděli jsme, co měla na sobě, jak byla vysoká, barvu a délku vlasů. Požádali jsme je, aby zavolali některé z jejich kamarádek, avšak nikdo ji od 2:30 odpoledne, kdy odcházela ze školy, neviděl. Mezi 2 golfovými hřišti naproti školy, do které Natálie chodila, byla cyklistická stezka, zkratka, kterou mnozí studenti podobně jako Natálie jezdili domů. Bylo logické, že vyšetřování bylo zahájeno právě zde. Objevili jsme velkou díru v plotě a od toho místa jsme zahájili pátrání, přímo u pozinkovaného sloupku. Všiml jsem si, že jsou na něm krvavé otisky prstů. Když jsem pokračoval dále do zarostlé oblasti, našel jsem školní tašku, stejně jako měli všechny děti ve škole. Kousek dále jsem uviděl černé punčochy a pak školní uniformu. Okamžitě mě napadlo, že je to Natálie. Vůbec jsem z takového nálezu neměl radost. Zeptala jsem se, je to dívka? Řekli ano. Zeptala jsem se, ve školní uniformě? A oni odpověděli ano. Já jsem řekla, uniforma školy Johna Paula a oni na to ano. Tvrdila jsem jim, že to nemůže být Natálie, protože Natálie byla velmi silná, nenechala by nikoho, aby ji zranil. Nedokázal jsem mluvit o tom, co jsem na místě činu viděl. Natálie bojovala ze všech sil a byl to těžký boj. Rozkopala všechen trávník kolem sebe, všude byla pouze holá zem. Určitě se dobře bránila, ale on ji bohužel přemohl. Tělo zmizelé 17leté studentky Natálie Russellové bylo nalezeno v 11 hodin minulé noci, 2 hodiny poté, kdy policie zahájila intenzivní pátrání v oblasti, kde bylo hlášeno její zmizení. Vražda následuje 2 předchozí vraždy Deborah Frameové, ke které došlo před 3 týdny, a Elizabeth Stevensové z 12. června. Detektivové potvrdili, že zemřela v důsledku vícenásobných bodných ran do oblasti horní poloviny těla. Policie odhalila spoustu podobností mezi jednotlivými útoky. Všechny 3 ženy zemřely podobným způsobem, avšak způsob, jakým vrah útočil, se v tomto posledním případě částečně liší. Útočník byl čím dál více drzejší a nebál se riskovat. Očividně se rozhodl, že útok neprovede v noci. Vyřezal do plotu díru. Když šla dívka kolem, natáhl se a stáhl ji k sobě. Bylo to od něho velmi drzé. To have and to hold. For better, for worse. For richer, for poorer. In sickness and in health.
blind. Y'all are crazy. Until cheaters. All right, guys, let's go. They're coming out now. Do us part. Those valves are over with. I'm glad to get rid of you. Cheaters, tonight on CBS Reality. The source of all life, but sometimes the cause of death. It can wash away clues, alter the evidence, and conceal the dead. For investigators, it can be a devious opponent. For the guilty, a silent accomplice. For the perfect murder, just add water. Dark Waters of Crime, tonight on CBS Reality. Následujícího rána se forenzní detektivové pustili do zkoumání místa, kde bylo tělo Natálie Russellové nalezeno. Doufali, že se jim na tomto místě činu, na rozdíl od předchozích, podaří nalézt důkaz, který vraha odhalí. Zjistili jsme, že díra do plotu byla vyřezána ze západní strany stezky. Kousek dál se nacházela další díra do plotu. A také na východní straně byla jedna. Pozbíral jsem jednotlivé části odštípnutého plotu. Rozštípnutý plot byl pro nás velmi důležitý. Pokud by se nám podařilo najít nářadí, mohli bychom ho porovnat s odštípnutými dráty na místě činu. Na severním konci stezky byla nalezena krev, rozmazaná na kůle od plotu. Krev mohla patřit útočníkovi, ale stejně tak mohla patřit i Natálii. Za těmito dírami se nachází zarostlá oblast, kde bylo tělo zavražděné nalezeno. Kousek od hlavy leželo několik kožených pásků velmi světlé barvy. Stejné bývají také na dalekohledu a i ty byly od krve. Pokud by měly sloužit ke škrcení, pravděpodobně by se asi roztrhly, ale tyto pásky roztržené nebyly. Pitva přinesla další zajímavá zjištění. Mezi rozsáhlými zraněními na krku byl nalezen 2,7 cm x 5 cm velký kus kůže. Při zkoumání byl nalezen na kůži takový nařízlý pás, takže jsme věděli, že se jedná o kůži z ruky. Na rukách Natálie Russellové však žádné zranění nebylo nalezeno. Tento kus kůže se stal klíčovým pro další vyšetřování. Mohl jsem na základě DNA spojit místo činu s útočníkem a také odhalit spojitost mezi Natálií a tím, kdo ji zabil. Záchranáři SIS společně s policií pokračují v pátrání. Golfoví hráči se dnes na hřiště nedostanou. Hřiště o rozloze 3 km² bylo policií pro dnešní den uzavřeno. Žádáme vás o jakékoliv svědectví o osobě nebo muži, který se potuloval v oblasti okolo golfového hřiště. Tuto žádost uposlechne mladý policista, který právě dokončil svá studia na akademii. V jeho notebooku se nachází poslední chybějící část skládanky, která je pro detektivy klíčová. Malá čtvrť ve městě Frankston, pouhou hodinu od města Melbourne, se stala terčem útoků sériového vraha. Bylo na nás, abychom vraha našli a vrátili do města pořádek. Podle kriminálního profilovače byl vrahem muž ve věku 18 až 24 let, nezaměstnaný místní obyvatel. Policie procházela dům po domě ve čtvrti, ve které by vrah mohl teoreticky bydlet. Více než 150 detektivů z téměř všech policejních oddílů Victorie dnes spojilo síly v zálivu města Frankston, aby zde zahájilo operaci Pulsar. Jakmile byla akce zahájena, odhalil detektiv Wilson jednu velmi zajímavou stopu. Dva mladí strážníci přišli nahlásit případ, ke kterému byli předchozího dne přivoláni, v den, kdy Natálie Russelllová zmizela. Byli jsme přivoláni k silnici Sky Road ve městě Frankston k podezřelému vozidlu. Když jsme na místo dorazili, uviděli jsme Toyotu Coronu žluté barvy. Byla zaparkována naproti cyklistické stezky, po které Natálie a její spolužáci pravidelně jezdili. Policii byla nahlášena poštovní doručovatelkou. V pátek okolo 3 jsem byla s prací téměř hotová a ve stejnou dobu končily i děti ve škole. Uviděla jsem auto bez registrační značky. V autě seděl chlap se skříženýma rukama, byl schrbený, jako by chtěl se schovat za volantem. Já jsem pokračovala v cestě, dokud jsem nedorazila k domu, o kterém jsem věděla, že je někdo doma, a odtud jsem potom zavolala policii.
Když jsme k autu dorazili, nikdo v něm neseděl, nemělo žádnou registrační značku. Všimli jsme si, že na čelním skle byla prozatímní registrační známka a tu jsem si opsal. Rozhodli jsme se, že projdeme pár domů, v jejichž blízkosti bylo auto zaparkováno, takže jsme zaklepali na několik dveří. A rozhlédli jsme se také na druhé straně silnice, ale nikoho jsme nenašli. Tak jsme si zkontrolovali obsané údaje a pak jsme teprve odjeli. Na druhý den nás přišli s touto informací seznámit. Měli jsme před sebou 2 důležitá zjištění. Tento muž se pohyboval v okolí místa činu právě v čase vraždy. Takže jsme získali jak prvního očitého svědka, tak prvního podezřelého za celou dobu našeho vyšetřování. Auto bylo registrováno pod jménem Paul Charles Denier. Jeho byt se nacházel uprostřed čtvrtin, na kterou se policie a kriminální profilovač dříve zaměřili. Zaklepali jsme na dveře a Paul nás pozval dovnitř. Byl docela klidný, byl extrémně přátelský. Dychtivě odpovídal na všechny naše otázky, naprosto spolupracující. Všiml jsem si, že má na prstech několik řezných ran. Pozval jsem Paula na policejní stanici města Frankston. Předtím, než budete pokračovat, musím informovat, že nejsi povinen vypovídat a všechno, co řekneš nebo učíš, může být použito proti tobě. Ano, rozumíš tomu? Rozumím. Já vám řeknu, že je mi 21 let. Narodil jsem se 14. dubna. Dobře, jsi občanem Austrálie? Ano. A jsi momentálně nezaměstnaný? Jsem momentálně nezaměstnaný. A teď mě popiš, co všechno si dělal od včerejšího rána. Vstával jsem okolo 8, asi v 7:30 nebo 40, tak nějak plus minus pár minut. Tak dobře. Sharon spěchala do práce. Výpověď Paula Deniera při výslechu byla shodná s tím, co mi vypověděl ve svém bytě. Když jsem projížděl Caringle Drive, všiml jsem si, že ručička na teploměru vyskočila příliš vysoko, proto jsem na Sky Road raději zastavil. Na Sky Road. A přímo naproti silnice se nachází golfové hřiště, takže jsem zastavil a otevřel kapotu. Zjistil jsem, že mi vyklouzla hadička. Když jsme tě včera odpoledne navštívili ve tvém bytě, všiml jsem si, že máš na prstech několik řezných ran. Ano. Můžeš ruce položit na stůl? Až sem, takhle nahoru. Tenhle řez je docela velký. Máš nějaké vysvětlení, jak jsi k němu přišel a kdy se ti to stalo? Stalo se mi to včera, když jsem si spravoval auto. Můžeš popsat, co se ti přesně stalo? Ventilátor se otáčí na tuhle stranu, takže jsem takhle stál před autem a ventilátor se otáčel na tuto stranu. Alternátor je tady. Pod chladičem vedou kabely. Jeden kabel vede ke světlu a já ho zrovna zapojoval. Asi se to stalo, když jsem strkal ruce dolů, pravděpodobně jsem se zachytil právě o ten ventilátor. Proč si auto nechal běžet, když si kontroloval ventilátor? Víte, moc to s auty neumím. Zatímco Paul Denier ochotně popisoval své denní události, byl jeho byt důkladně prohledáván. Potom jsem odjel do jeho bytu a připojil se k týmu pátračů na základě oprávnění k domovní prohlídce. V bytě bylo nalezeno několik nožů a různé části oděvů. V autě ležel dalekohled bez řemínků a mezi velkým množstvím různého nářadí se nacházely také jedny kleště. Bylo to velmi vzrušující, začínali jsme si být naprosto jistí. Nebyl to jenom další chlápek, o jakém jsme mluvili dříve, který nám zabouchl dveře před nosem. Tušili jsme, že teď už máme toho správného. Aby se o svém přesvědčení ujistili, byly nalezené kleště odeslány do forenzní laboratoře, ve které měly být porovnány s kousky uštíplého plotu. Každé kleště mají individuální a specificky tvarované ostří, stejně jako každý člověk má svůj specifický otisk prstů. I ten nejmenší kas, který se na ostří nachází, se projeví na konci drátu, který je rozštípnut. Když byly tyto drátěné vzorky zkoumány pod mikroskopem a srovnány s přesštípnutým plotem u cyklistické stezky, byla zjištěna naprostá shoda. In the living world, there are things beyond reason. It was a feeling more than anything for me. Strange energies sort of surrounding us. I felt someone tap me on my side, and I realized I was home alone. But how do you reason with things that aren't living? No, I've just seen a gentleman walk straight through. There was a cover-up, and it's perfect. The Lord is my shepherd, I shall not want. She's panicking.
Guiding spirits into the light. Rescue mediums. Tonight on CBS Reality. A vague memory. He was in the window. He was just standing there. It was the last time I ever seen him, 30 years ago. A shadow in your past. Cheryl was the oldest of the sisters. She left first. A void that can't be filled. I do want to meet him just to see if he is proud. How can we feel complete when a part of us is lost? Moving stories of families reunited, missing pieces. Tonight on CBS Reality. Víš o té dívce, která byla zavražděna ve Frankstonu? Ano. Dnes je sobota. Ano. Kdy ses o tom dozvěděl? Když jsem jel dnes ráno okolo Sky Road, viděl jsem tam stát několik policejních aut a záchranářů SIS. Promiň, říkal jsi záchranáře SIS? No. Ano. Ano. Cesta byla uzavřena bílou páskou, taky jsem viděl vás. Promiň, říkal jsi, že jsi viděl mě? Ano, a ještě jednoho muže. Co jsme dělali, když jsi nás viděl? Kam jsi jel a co jsem v ten moment dělal? Jeli jste na vrakoviště? Vypadalo to, že má odpověď na všechno, kde byl, co dělal, avšak o to byl podezřelejší, protože takovou paměť prostě nikdo mít nemůže. Ano. Paul Denier si podle své výpovědi pamatoval každou minutu, každou hodinu všech dnů, kdy byly Elizabeth, Debbie a Natálie zavražděny. Včera bylo tvé auto zaparkováno naproti místa, kde bylo nalezeno tělo zavražděné Natálie Russellové. Ano. V noci, kdy zmizela Elizabeth Stevensová, si byl blízko Lloyd Parku. Šel si pro baterii. Opravdu chceš tvrdit, že to byla náhoda? Ano. Opravdu chceš tohle tvrdit? Ano. Za všech okolností? Ano. Ano. Jsi zodpovědný za vraždu některé z těchto žen? Ne. Policie pokračovala ve výslechu hlavního podezřelého Paula Charlese Deniera. Nejen, že bylo jeho auto nalezeno v těsné blízkosti místa činu, kde byla zavražděna Natálie Russelllová, navíc byl v jeho bytě nalezen důkaz, který ho s místem činu spojoval. A na rukách měl podezřelé řezné rány. Na důkaz, že s těmito případy nemáš nic společného, budeme potřebovat tvůj vzorek krve. Požádali jsme Paula o jeho vzorek krve a také dalších tkání, abychom zjistili, jestli se shodují s nalezeným kouskem kůže u zavražděné Russellové a tím pádem ho spojit s touto vraždou. Dobře, takže na chvíli náš výslech přerušíme. Dáš si kávu nebo sklenici vody? Ano, dal bych si kafe. S čím ji chceš? S mlékem a se 2 cukry, prosím. Dobře, zajdu pro kávu. Dej si na chvilku pauzu. Ano. V ten moment si začal uvědomovat, že na základě krevních vzorků a DNA ho můžeme odhalit a spojit ho s místy trestných činů. Došlo mu, že žádnému z jeho vymyšlených příběhů prostě neuvěříme. Opravdu chceš tvrdit, že to byla pouze náhoda? Ano, opravdu. Za všech okolností? Ano. Pravděpodobně si uvědomil, že hra skončila a začal mluvit. Zatímco jsme čekali na výsledky z forenzní laboratoře a odebírali se další vzorky, Darren Lechlan se upřeně díval na Paula. Darren měl na krku kříž, který šel přes košili vidět. Paul se ho zeptal, jestli je věřící, a během konverzace se o tom stále ujišťoval. Mluvil si s detektivem Lechlanem, který zde sedí, řekl si detektivovi Lechlanovi, že si za zmíněné 3 vraždy 3 žen, že si za ně zodpovědný. Chtěl bych vědět, jestli to je pravda. Řekni nám, Paule, svými slovy všechno, co se vztahuje ke smrti Elizabeth Stevensové v Langwarrinu. Viděl jsem ji, když vystoupila z autobusu. Šel jsem za ní, popadl jsem ji levou rukou za ústa
U hlavy jsem jí držel zbraň. No a takhle. A pak jsem ji začal rukama škrtit. Musím vám říct, že byla za chvilku mrtvá. No a potom jsem vytáhl nůž. Dobře. A odtáhl jsem ji na místo, kde byla nalezena. Zakryl jsem ji několika větvičkami. Můžeš mi říct, proč si na ní zaútočil tu noc? No, můžu. Prostě jsem měl takový pocit. Měl jsem pocit, že na ní musím zaútočit. A to je všechno. Jaký pocit? Můžeš ho popsat? Kde se v tobě vzal ten pocit? Prostě jsem chtěl zabíjet. Jakmile se rozhodl, že se k útoku přizná, už nám nemohl nic nalhávat. Jak můžete vidět, byl ochotný popsat vše. Přesně tak, jak se to stalo. Můžeš mi popsat, co se stalo tady? Auto stálo tam. Mluvíme o voze Debbie Frameové, že ano? Ano, Pulsar. Dobře. Přicházel jsem po této silnici. Ano. Viděl jsem ji, jak vystupuje z auta. Ano. Když odešla do tohoto mléčného baru, nasedl jsem si do auta. Vlezl jsem si na zadní sedadlo. Ano. Auto bylo zaparkováno naproti baru, takže jsem ji z auta mohl sledovat. Z jakého důvodu jsi si v tom čase vybral? No, prostě jsem měl pocit, že to mám udělat. No. Dobře, co se stalo potom? Vyšla ven. Když jsem se přikrčil, slyšel jsem, jak přichází k autu, nastoupila do auta a mě si vzadu nevšimla. Když se chtěla otočit, vytáhl jsem zbraň, kterou jsem u sebe měl, zrovna když zatáčela. A narazila do této zdi. Kam přesně narazila? No tak asi někam sem. No, ozvala se velká rána. Dobře. A potom jste jeli směrem na Kananook Avenue? Ano. Vůbec si neuvědomoval důsledky toho, co provedl. Jako kdyby to udělal někdo jiný. Všechno popisoval tak, jako kdyby se ho to netýkalo. Poté odvezl Debbie na Taylor Road, kde ji škrtil a následně ubodal nožem, stejně jako Elizabeth Stevensovou. Odtáhl jsem ji o metr dál mezi stromy, tam jsem ji položil k plotu. Z blízkého stromu jsem uřezal 2 větve a položil je na mrtvé tělo, pak jsem naskočil do auta. Upravil jsem si sedadlo na svou výšku, protože ona byla mnohem menší než já, no a pak jsem odjel do Madden Street. Proč do Madden Street? Tak nebylo to příliš blízko ani příliš daleko od mého domu. Následující ráno, stejně jako popisoval očitý svědek, se Paul Denier vrátil k autu Debbie Frameové. Vzal se z něj potraviny a peněženku. Chtěl jsem vědět, jak se jmenuje a vzít si všechno, co v peněžence měla. Ano. No a pak jsem ji odnesl na golfové hřiště a tam jsem ji zakopal. Ukážeš kde? Naprosto přesně. Jak to místo najdeš? Já ho najdu. Dovedl si nás na začátek cyklistické stezky, k místu, kde si rozštípl plot, abychom mohli projít. Ano. A tady v tom místě by se měla nacházet i zmiňovaná peněženka? Začal kopat všude kolem, až jsme mu museli říct, aby se uklidnil, že tady někde určitě bude. Říkal si, že tady je, tak někde to musí být, chápete? Ale on stále zběsile kopal do země, jako kdybychom mu nechtěli věřit. Měl jsem si vzít lopatu. Podrž ji. Trochu z ní se třes hlínu, jestli můžeš. Takže tady si peněženku zakopal? Ano. Komu patřila? Debbie Frameové. Dej ji dovnitř. Za 3 týdny se opět vrátil ke stezce. Co mi můžeš říct o tomhle? Tak ten den jsem si přivstal a šel jsem plot rozštípnout. Čím si ho rozštípal? Kleštěmi. Stál jsem tam a pozoroval Natálii Raslovou, jak přichází zpoza rohu. Protáhl jsem se touhle dírou a čekal za stromem. Procházela tudy, mířila tímto směrem. Když ušla asi 10 metrů, protáhl jsem se plotem za ní. Když jste procházeli tudy, jak jsi byl od ní daleko? Pořád stejně? Ne, postupně jsem se přibližoval. Šel jsem po trávě, stejně jako teď, aby mě neslyšela. Takže jsi nebyl slyšet? Ne. Měl jsem u sebe nůž s červenou rukojetí. Odkud jsi ho měl? Z domu.
Navíc nic víc si u sebe neměl? Ne, neměl. Jenom ten nůž s červenou rukojetí? Ano, vlastně jsem měl ještě kožené popruhy. Pravděpodobně jste je našli na místě činu, roztrhané napůl. A k čemu jsi je použil? Přeci ke škrcení. Kde jsi je vzal? Byly to pásky z dalekohledu. Tady se mi chytil za pusu levou rukou, tudy se mi protáhl. Neměl absolutně žádné výčitky svědomí. Z jeho naprosto upřímného přiznání nám běhal mráz po zádech. Když popisoval, co se svými oběťmi provedl, nejevil jedinou známku jakýchkoliv emocí, jako kdyby to pro něho byl jenom zajímavý zážitek. Proč jí zabil? Ze stejného důvodu jako ty přední. Víte, vždy jsem si přál vraždit. Od kolika? Asi už od 14 let. Kromě chladnokrevného popisu průběhu 3 vražd se přiznal také k přepadení Rosy Toftové. Stalo se to ve stejný večer, kdy zavraždil Debbie Frameovou. Stalo se to pár týdnů po vraždě Elizabeth Stevensové. No ano, jako každý den se to ve mně hromadilo. Víc a víc, dokud jsem si nedostal do toho konkrétního stavu. Měl jsi u sebe tu stejnou zbraň? Ano, tu stejnou. Tu stejnou zbraň. Tohle je ta zbraň, se kterou si mířil na Elizabeth Stevensovou? Ano, je to ona. I na Debru Frameovou? Ano. A také na ženu v Seafordu na nádraží? No jistě. Co by se stalo, kdyby ta žena neutekla? Zabil bych ji. Rosa nebyla jediná, kdo měl štěstí. Pronásleduji ženy několik let. Ve Frankstonu. Tak čekám pouze na tu správnou příležitost, čekám na znamení. Přiznání Paula Charlese Daniela trvalo déle než 5 hodin. 21letý nezaměstnaný Paul Charles Danier byl včera v 9 hodin ráno policií města Frankston zatčen. Policejní stanice byla přísně hlídaná, když byl Danier převážen divizním vozem v doprovodu druhého policejního vozu. Když jsem se vrátil k jednotce pro zvláštní úkoly, zjistil jsem, že v místnosti panuje naprosto radostná nálada. Všichni byli šťastní a velmi pozitivně všechno komentovali. Když jsem pomyslel na všechen ten čas, který jsme nad tímto případem strávili, na všechny ty oběti, měl jsem opravdu radost, že je to za námi. Brzy ráno jsme se vrátili na hotel, vypili pár piv a šli jsme domů. Měli jsme toho dost. Když už to bylo za námi, procházel kolem mě. Jakmile mě spatřil, zastavil se, podíval se na mě a řekl mi, omlouvám se. Pomyslela jsem si, mě můžeš obelhat, ale Boha nikdy. V tento moment se Paul Danier nachází za těmito zdmi pod maximálním dozorem. Odpikává si zde svůj minimální trest 30 let za mřížemi. Za vraždu 3 žen a 1 přepadení se Danier vrátí z vězení, jakmile dosáhne věku 51 let. Byla to pro nás velká rána. Stalo se to, čeho jsme se obávali. Po tom všem, co těmto mladým ženám provedl, byl odsouzen na bídných 30 let za 3 vraždy. Stává se to velmi často. Jakmile se dostane ven, může to udělat znovu. Není důvod, proč by to neudělal. Je tím, kým je. Je to vrah. Vyrobila Zone Reality v roce 2012.